Potom odešel Ježíš na druhý břeh Tiberiackého jezera v Galileji. Šel za ním velký zástup, poněvadž viděli znamení, která činil na nemocných. Ježíš vystoupil nahoru a tam se posadil se svými učedníky. Byly blízko židovské svátky velikonoční. Když se Ježíš rozhlédl a viděl, že k němu přichází četný zástup. Kde nakoupíme chleba, aby se všichni najedli? To však řekl Filipovi proto, aby ho zkoušel. Sám už totiž věděl, co chce učinit. Ani za 200 denárů chleba nepostačí, aby se na každého aspoň něco dostalo. Třeba jen kousek. Ondřej, bratr Šimona Petra, na to řekl. Je tu jeden chlapec, který má 5 ječných chlebů a 2 ryby. Ale co je to pro tolik lidí? Ať se všichni posadí. Na tom místě bylo mnoho trávy. Posadili se tedy, mužů bylo asi 5000. Pak vzal Ježíš chleby, vzdal díky a rozdílel sedícím. Stejně i ryby. Všichni si brali, kolik kdo chtěl. Když se nasytili, řekl Ježíš svým učedníkům. Seberte zbylé chleby, aby nic nepřišlo na zmar. Sebrali je tedy a naplnili 12 košů nalámanými díly, které z těch 5 ječných chlebů po jídle zbyly. Když lidé viděli znamení, které Ježíš učinil, říkali, opravdu je to ten prorok, který má přijít na svět. Když Ježíš poznal, že chtějí přijít a zmocnit se ho, aby ho provolali králem, odešel opět nahoru, zcela sám. Když nastal večer, sestoupili jeho učedníci k jezeru, vstoupili na loď a jeli na druhý břeh do Kafarnaum. Už se setmělo a Ježíš s nimi stále ještě nebyl. Jezero se vzdouvalo mocným náporem větru. Když učedníci veslovali asi 25 nebo 30 stadií, spatřili Ježíše, jak kráčí po jezeře. Když se přiblížil k lodi, zmocnil se jich strach. Nebojte se. Já jsem. Chtěli jej vzít na loď. A hned se loď ocitla u břehu, k němuž jeli. Zástup zůstal na protějším břehu jezera. Druhého dne si uvědomili, že tam byl jen jeden člun a že Ježíš na něj nevstoupil společně se svými učedníky, ale že učedníci odjeli sami. Jiné čluny z Tiberiády však přistály nedaleko místa, kde jedli chléb, nad ním pán vzdal díky. Když tedy zástup shledal, že Ježíš ani jeho učedníci tam nejsou, vstoupili na ty čluny a jeli ho do Kafarnaum hledat. Když jej na druhém břehu jezera nalezli, řekli mu, mistře, kdy ses sem dostal? Pravím vám, hledáte mě ne proto, že jste viděli znamení, ale proto, že jste jedli chléb. Neusilujte o pomíjející pokrm, ale o pokrm zůstávající pro život věčný. Ten vám dá syn člověka, jemuž jeho otec, Bůh, vtiskl svou pečeť. Jak máme jednat, abychom konali skutky Boží? Žádá, abyste věřili v toho, koho on poslal. Jaké znamení učiníš, abychom je viděli a uvěřili ti? Naši otcové jedli na poušti manu, jak je psáno. Dal jim jíst chléb z nebe. Pravím vám, chléb z nebe vám nedal Mojžíš. Pravý chléb z nebe vám dává můj otec.
neboť boží chléb je ten, který sestupuje z nebe a dává život světu. Já jsem chléb života. Kdo přichází ke mně, nebude hladovět. A kdo věří ve mne, nebude žíznit. Ale řekl jsem vám, viděli jste mě a přece nevěříte. Všichni, které mi otec dává, přijdou ke mně. A kdo ke mně přijde, toho nevyženu ven. Neboť jsem sestoupil z nebe, ne abych činil vůli svou, ale abych činil vůli toho, který mě poslal. A vůle mého otce jest, abych nestratil nikoho z těch, které mi dal, ale abych je všechny vzkřísil v poslední den. Neboť to je vůle mého otce, aby každý, kdo vidí syna a věří v něho, měl život věčný. A já jej vzkřísím v poslední den. Židé proti němu reptali, že řekl: já jsem chléb, který sestoupil z nebe. Což tohle? Není Ježíš, Ježíš, syn Josefův. Vždyť známe jeho otce, jeho matku. Jak tedy může říkat: sestoupil jsem z nebe? Nereptejte mezi sebou. Nikdo nemůže přijít ke mně, jestliže ho nepřitáhne otec, který mě poslal. A já ho vzkřísím v poslední den. Je psáno v prorocích: všichni budou vyučeni od Boha. Každý, kdo slyšel otce a vyučil se u něho, přichází ke mně. Ne, že by někdo otce viděl. Jen ten, kdo je od Boha, viděl otce, pravím vám. Kdo věří, má život věčný. Já jsem chléb života. Vaši otcové jedli na poušti manu a zemřeli. Toto je chléb, který sestupuje z nebe. Kdo z něho jí nezemře. Já jsem ten chléb živý, který sestoupil z nebe. Kdo jí z tohoto chleba, živ bude na věky. A chléb, který já dám, je mé tělo dané za život světa. Židé se mezi sebou přeli. Jak nám můžeš dát k jídlu své tělo? Je to rouháč, je to rouháč. Amen, amen, pravím vám. Nebudete-li jíst tělo syna člověka a pít jeho krev, nebudete mít v sobě život. Kdo jí mé tělo a pije mou krev, má život věčný. A já ho vzkřísím v poslední den. Neboť mé tělo je pravý pokrm a má krev pravý nápoj. Kdo jí mé tělo a pije mou krev, zůstává ve mně. A já v něm. Jako mne poslal živý otec. A já mám život z otce. Tak i ten, kdo mne jí, bude mít život ze mne. Toto je ten chléb, který sestoupil z nebe. Ne jako jedli vaši otcové a zemřeli. Kdo jí tento chléb, živ bude na věky. To řekl Ježíš, když učil v synagóze v Kafarnaum. Když to jeho učedníci slyšeli, mnozí z nich řekli: to je hrozná řeč, kdo to může poslouchat? Ježíš poznal, že učedníci na to reptají, a řekl jim: nad tím se urážíte? Co to poví? Netuší. Co až uvidíte syna člověka vystupovat tam, kde byl dříve? Duch dává život. Tělo nic neznamená. Slova, která jsem k vám mluvil, jsou duch a život. Ale někteří z vás nevěří. Ježíš totiž od počátku věděl, kteří nevěří. A kdo je ten, který ho zradí? Proto jsem vám pravil, že nikdo ke mně nemůže přijít, není-li mu to dáno od otce. Od té chvíle ho mnoho jeho učedníků opustilo a už s ním nechodili. I vy chcete odejít? Pane,
ke komu bychom šli. Ty máš slova věčného života. A my jsme uvěřili a poznali, že ty jsi ten svatý Boží, kterého poslal Bůh. Nevyvolil jsem si vás 12. A jeden z vás je ďábel. Mínil Jidáše, syna Šimona Iškariotského. Ten ho totiž měl zradit. Jeden z 12.